has strength. A dám to na reproduktor. Jde mu volat, fakt mu volám lidi, fakt mu volám. Slyšíte ho? To bylo 20, to bylo 20. Ale Hestrinko, jsi na streamu, jo? Já teďka streamu na YouTube. A lidi si žádají, aby si se mnou šel zahrát minihry, co ty na to? Kdybych nebyl na zkoušce, tak jdu. Ty jsi na zkoušce? Ale jako se slyšet, tak můžeš pozdravit chat. Tak já zdravím chat, ahoj. Ahoj, slyšeli jste ho snad, jo? Ale Hestrinku, jak v tom případě hodně štěstí. A musíme napsat někomu jinému, bohužel. Tak to já děkuji, tak to tedy naschledanou. Tak ahoj, Hestrinku. Čus.